Naším projektem pro rok 2016 je akustický katalog. Tento projekt je řešen technickým a zkušebním ústavem stavebním ve spolupráci s Asociací akustiky českého stavebnictví za finanční podpory Úřadu pro normalizaci metrologie a zkušebnictví. Cílem tohoto projektu je podat široké odborné stavební veřejnosti ověřené informace k základnímu požadavku číslo 5, ochrana před hlukem, který v současné době nabývá na významu, avšak je dlouhodobě podceňován. V katalogu konstrukcí jsou zařazeny takové konstrukce, které odpovídají charakteru požadavkové normy ČSN 730532, tedy stěnové konstrukce, vodorovné konstrukce, konstrukce dveří a oken. Zároveň jsou zařazeny konstrukce pro prostorovou akustiku a jsou doplněny i konstrukcemi pro protihlukové stěny. Podmínkou pro zápis konstrukce nebo materiálu do katalogu je to, aby výrobce nebo dodavatel vždy poskytl ověřovateli Asociace akustiky platné protokoly z laboratorního měření. Další podmínkou je poskytnutí technických informací a základního dokumentu pro užívání, pro zavedení výrobku na trh, jakožto například prohlášení o shodě, prohlášení o vlastnostech, stavebně technické osvědčení a podobně. Katalog bude nadále rozvíjen, budeme doplňovat nové konstrukce a jeho základ bude využit pro akustické štítkování budov. Data budou využívána jako doplněk pro projekční softwary, které využívají projektování metodou BIM. Akustický katalog naleznete na stránkách www.akustickikatalog.cz a jeho oficiální spuštění je plánováno na listopad letošního roku.